Aničko, zdrhneš to, co nedělej, tak vždycky. Nedělejte s tím, no, tebe to zdrhne. Padne to. Máme dva ty. Fotku. To není fotka, ale video. Nebude video. No já ho teď natáčím. Jdi si lehnout k holkám. Neber mi to, neber. Jdi si lehnout k holkám. Jdi Pozor na Julinku, pozor.